Děkuji za vaši důvěru. Dobrý den, vítám vás na stránkách věnovaných přeúvěrování. Ráda vás jimi provedu a zodpovím vaše dotazy. Tak se neostýchejte a klikněte na otázku, která vás zajímá. Na to je snadná odpověď. V podstatě kdykoliv. Protože vždy je dobré vědět, zda právě vy můžete získat nižší úrokovou sazbu. Informujte se o výhodné nabídce u našich finančních poradců. Klidně se ptejte dál, jsem tu pro vás. Promiňte, myslela jsem, že už tady nejste. Promiňte, kde jsme to přestali?